Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Kingdom. Noc, budeme muset zjistit, kde se co děje, kde se co... Tady na nás útočí, podle mě. Ne? Neútočí? Máme unavenýho koně, což není dobrý zrovna takhle běžet někam do tmy. Nemáme žádný peníze, což je ještě horší. To tady opravuje inženýr, myslím, že jo, on to tady opravoval. No, opravoval. On to opravoval, ale neopravil. Proč to neopravil? Už koníčku, už jsi v pohodě. Peníze žádný, farma tady, farmaři. No, teď jsme na tom docela bledě. Koliká to je jeden? 24, no, to jsme se dostali, ale jako popravdě docela daleko, ale 24. den, co? To myslím, že jako že jo. Máme spousta lidí, ale nemáme peníze. To je sice fajn, ale asi nám to nepomůže moc. To je lepší. Ještě někdo něco? Ne? Jak to vypadá tady? Dneska nikdo neútočí, jak tak koukám. Ty bláho, tady je obrana. Tady je obrana jako blázen. Dobře. Zkusíme najít obchodníka. Protože obchodník pro nás bude mít... nějaký věci. A obchodník, skvěle. Au, portál je aktivní, takže se můžeme těšit na útok. 25 bude krvavý měsíc. Myslím, že každých 5 dnů, ne? To je špatný, hele, to je docela blbý, to je jako docela hodně blbý. Takže to jsme docela v loji, abych pravdu řekl. A teda tady jsme docela v pohodě, tady mě akorát štve. To je prostě nevýhoda těch her s těma náhodně generovanýma světama, že občas to prostě stojí za prd. Jo, stejně jako tady, když máme zeď, ale věž je až daleko zatím. A to je prostě k ničemu. Dobrý, peněz máme teďka dost, tady tyhle věže jsou upgradeovaný, nepotřebujeme žádnýho farmáře, potřebujeme... A nebo ne, necháme tohle, kašlem na tohle. Katapulty jsou na prd. Na ty se vykašlete, si myslím. Tady proběhl ještě útok. Jak jsem zmizel. Jak jsem odjel, tak tady proběhl útok. To je zajímavé. Přišel jsem o dva inženýry. To je ještě zajímavější. Bohužel. Tohle by měl být lučišník, pokud se nemýlím. Výborně. Tomu dáme nějaký. Obětujeme pár mincí. Doufám, že ten obchodník přijde brzy, abych věděl, co mi přinese a co naopak koupím. Jako pokud mi přinese 4 kosy, které jsou špatný. Pokud mi přinese ale nějaký luky nebo kladiva, tak by to ještě šlo. Potřebuji ale lučišníky. Já musím koupit lučišníky, tak jako tak. Mám strašně málo. Tady zvlášť na téhle straně. Hlavně ty zdi se tam nestihnou opravit, takže pokud pojedou zleva, tak jsme na tom hodně blbě. Pokud na nás zautočí zleva, tak jsme na tom blbě. A... To je blbý. Hele, vem si tohle. Pojď opravit tohle. Ne, na to kašlu. Kde je obchodník? Už jde obchodník? Ty, on je teprve tady. No to by se z toho... Víte co? Co? Máte nějaký prachy? Ty vole, vy máte peněz. A budu potřebovat ale ty peníze. Příští den ty peníze budu potřebovat, protože na mě zautočí. Nebo příští noc teďka. Nebo ještě, že by ne. Že by až tu další. Ne, už utočej, už jsou tady. Ale nevypadá to na krvavý měsíc, tak to je... No, i když. Jako, je jich dost. Ale tohle zvládneme, bez problému.
úplně v pohodě. Easy peasy. Horší je levá strana. Pravá strana je úplně v klidu, ale pravá strana je úplně naprostý pohodě, bez problému. Jo, kladiva mi dal. Dobře. Takže to znamená, že všichni vidláci půjdou pro kladiva. Z levý strany hlavně ti, co půjdou. No to je, ono to je na jednu stranu zase dobře. Jo, oni mi tady prošli, aha. Ne. Ne. Tak, naval tu minci zpátky. Dík. Budu mít strašný kvanto inženýrů teda. Stavitelů, nebo co jsou zač vůbec. Ale hrozný množství. Třeba lidi nějaký. Takže krvavý měsíc nebyl a vypadá to, že teda bude teďka asi. Což znamená jednu podstatnou věc. My dáme ještě další. Tady tribute. Další peníze obětujeme na oltář boha lučišníků a naverbujeme pár dalších lidí. Už jsme od počatí, takže můžeme hezky cválat. A ona nic nevydrží, ale ona nic nevydrží, to je hrozný. Dobře, to jste dostavili. Má to cenu tohle? Stavět tady tyhle ty věže. Teda vylepšovat tu zeď. Tahle je vylepšená. Já myslím, že má cenu vylepšit tuhle jenom. A postavit tady pořádnou věž. Tak. Věž staviteli. No a on mi vlastně zničil všechny farmáře tady, takže já nebudu mít žádný... Wow! Já nebudu mít žádný farmáře. A už to začíná. Už to slyším. Oši. Tajemná hudba začíná hrát. Peníze mi dejte rychle, než vás zabijou. Než o vás přijdu. Rudej měsíc. Krvavý měsíc. Pojď tedy, dělej mi všechno, co máš. Protože... Proč jdeš doprava? Proč nejdeš doleva? Tam taky nikdo není. Běžte se schovat za zeď. Proč tuhle zeď nikdo neopravil, sakra. No, teď to jdeš opravovat. No, ty jdeš opravovat. Ty bláho. Hoši, připravte se. Krvavý měsíc. Jo, vidíte to? Já vlastně jsem slyšel jednu docela dobrou taktiku. Než přijít o... Vlastně všechno. Tak je dobrý nechat takhle pár mincí. Protože oni si berou mince, anebo věci. Takže když jim necháme pár mincí, oni si vezmou mince a nechají nám věci. A je lepší přijít o jednu minci, než o kladivo, který stojí tři mince. Ha? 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 Akorát to nestihnu na té levé straně už. Vemte si mince, vemte si mince, parchanti, vemte si mince, nechte mě bejt. Dej den 25 achievement, vemte si mince. Nebo ty mi nechte. Ježíš, co to je za obry? Ne, au, oni mají kat. On mi vzal kosu, ty parchante. Zapte ho! Složte ho! Legolasy! Co tam lezeš? On střílí prostě do té zdi. Ty bláho.
Tak to byl masakr. Samozřejmě z truhly dostanu jednu minci. No, to je výborný. Musíme pobrat lidi. Musíme se trošku stáhnout. Tady musíme teda obnovit zeď. Tady jsou ještě nějaký další lidi, myslím, že jasně. Tohle si vem, na ty kašleme, už stejně na to nemáme peníze. Takže levá strana to těžce nezvládá, no to je jasný, to jsme zjistili už dávno. Teda já nevím, jak ta pravá, na tu jsem se... Tý jsem pak odjel, protože mě napadlo tam nechat mince. Třeba tam budou totiž nějaký mince, co jsem tam vyhodil. Tohle to musíme taky opravit. Přesto se taky dostali a už jsme bez peněz. A to je špatný. No, už máte nějaký peníze, nemáte? Máme nějaký stavitele, což je fajn. Potřebujeme ale lučišníky. Máte peníze? Máte peníze, dobře. Ty, jeden zlaťák. Už je zase noc, ty bláho. Tady jak to dopadlo? Tady doufám, že to dopadlo dobře. Kladivo. Proč nemůžu sebrat to kladivo? Vy byste měli mít ty moje prachy, co jsem tady zahodil, ne? Nemáte. 3. Oni si to všechno vzali tady cestou zpátky. Dobrý. Tak jdem zpátky. Teďka by teoreticky nemuseli útočit, ne? Teoreticky. Nevím úplně teda. Ale nech si to, já to teďka nepotřebuju. Lučišníky potřebujeme. Pojďte sem. 2, kolik tady? 300. 1, 2, 3. Asi jednoho stavitele, ne? Nebo vezmeme ještě další lučišníky. Hele, jednoho stavitele určitě. A ještě jednoho lučišníka. A rytíře možná tady vlevo. Jo, rytíře vlevo. Ten by se hodil. Tak. Rytíř vlevo a ještě jeden lučišník. A nebo jeden farmář ještě, abych měl víc peněz. A sakra, zeď. Vozeď jsem přišel, jsem na to úplně zapomněl tady. Peníze. A když to pět zlaťáků dávat na kosu. Zkusíme najít toho obchodníka příští kolo. Zase příští kolo, ale tady je zajíčků, z těch by mohlo něco kápnout, ne hoši, co? Dělej. Výborně, nikdo neutočí, tak to je fajn. Nikdo neutočí. 27. Jde o to, že je sice fajn, že se bráníme, ale musíme, proč se tohle nestaví, sakra, musíme také začít nějak jako asi bojovat proti ním, že musíme vrátit úder, tak říkajíc. A člověk, člověk proti ním může bojovat leda, mám takový pocit, že zničí ten portál, ale nevím, jak ho zničí. Že asi jako postoupí na to místo, že jo, postoupí k tomu portálu. Hele, obchodník, to bereme. To znamená, my se musíme probojovat až k tomu portálu sem, sakra. Tak. Tady bude věž. Tady budeme teda muset pokácet ty stromy. Aby jsme se tam dostali. A vzhledem k tomu, že pravá strana je naší nejsilnější stranou, tak bude potřeba jít asi zprava na to. Nevím.
Otázka je, že to bude muset stihnout ještě do příštího krvavého měsíce. Jinak si myslím, že máme docela smolíka. Jinak to jako nedáváme asi. Uvidíme, co nám přinese obchodník, když tak pak něco nakoupíme a... Takže máme tady ještě jednoho člověka. Teoreticky bychom mohli na levý straně najmout dalšího, ale teďka už nemá cenu, teďka už je večer. Už je pozdě. Tady to bude chtít právě farmáře nějaký ještě na tuhle farmu. Tady je docela dobrý opevnění. Takže... Tady to ujde jako. Není to super, ale ujde to. Třeba ještě lučišníka, hele. Tak. A tu věž. A... To si ne... No, mi začnou přepadávat ty mince už, tak si to možná nechtej. Jo, oni to posouvají, protože tady postavili tu palisádu. Ježišmarja! Ale vem si minci, nejdeš pro minci? Nechoď tam ty, inženýre blbej! No, on jde pro minci, ale ona mu nestačí jedna mince. Ježíš, já jsem si zabil vlastní lučišníky. Ne, nezabil, ono to akorát posunulo. No, fuj, ty bláho. Hoši. Blbnete tady. No, oni šli totiž stavět. Ale, to není to aktivní, tak to je super. Musíme to rychle pokácet. Tak. Tady. Třeba inženýry, no to jsou všichni mrtví inženýry, ještě jeden tam jde, dobře. Tady nějaký lučišníci jsou, tak to je fajn. To by mohlo vzít to kladivo z té země, to by mě zajímalo, jestli to tak jako jde. Jo, to já si proto přijdu, hoši, nebojte. Já chci vidět, co mi přinesl. Luky mi přinesl, tak to je krásný. Tak já si vezmu kosu jednu. Ne, on je zase unavený, ten kůň, ach jo. Furt. A kladivo. Kladivo. Já potřebuji dolevají. Proč nezabijete ty králíky, když z nich jsou prachy? Já potřebuji doleva. Tam jsou ještě farmy, nabrat lidi. Opravte tu... Je ztracený tohle. To nemá cenu ani opravovat, protože by to ani nestihli opravit. No snad to stihneme k tomu kempu. Ale dám, tady věnujeme nějaký peníze na oltář bohyni lučišníků a vidíme. Sice vůbec tak nějak nemám páru, o čemu to je dobrý, ale k něčemu to být dobrý musí. Ne, ono by to snad by to mělo zlepšovat ty jejich schopnosti a možná jako damage zlepšovat, nebo něco takového. Přesnost, nebo damage, nebo asi něco to, v tom smyslu. Že? To dává jako nějakou logiku. Tak, dojedeme zpátky snad včas. Tady by to chtělo ještě dva lučišníky aspoň. Určitě na téhle straně. No vidíš, taky to jde. To paráda. Tohle tu věž by to chtěl upgradeovat. Tady by to chtělo ještě lučišníka. Takže by to chtělo vlastně jednoho, druhýho a dva tam, tak to jsou čtyři. Nemáme ale lidi prostě.
Koupit si inženýra? Asi ne. Tím to necháme. Jo, ty máš ty mince z těch pokácených stromů, vy máte mince z tohohle. To si vezmu jenom takhle, protože ono to začne pak přepadávat, tak to seberte ten zbytek. Teď by snad jako měl být nějaký útok, ale není nic drastickýho. Jo, oni se... Aha. Ne! Au! Mě to sebralo hnedka tři lučišníky. No ono jim to sebere ten, jakoby luk. Ale... Oni pak jdou zpátky do boje. Zapte ho, složte tu bestii! No výborně. Tady to musíme pořádně opravit, ty stěny. Tady můžeme postavit věž konečně, tak to je super. Tady je farma, to nechci. A tady budeme moc pokračovat. Ale žádný útok tady není, takže jdeme na to, hnedka od začátku. Frčíme, útočíme, teda útočíme, stavíme. Bum. Opravujeme. Tak, všichni, kdo můžou, tak budou tady. Ty se tady stáhli za ten val. Přejedeme tady zpátky a musíme se tam, musíme tady najmout ještě nějaký asi stavaře, protože chceme se tam dostat co nejrychleji, jo. A musím se kouknout, jestli se náhodou tady, ne to, jestli náhodou jsme přežili levou stranu. To by taky bylo asi vhodné, tady musíme... Tady to asi upgradeujeme. Tak. Věž upgradeovat teda nemůžu už. No dobrý, ale dneska toho bylo až teda. A myslím, že... zbytek asi bude ideální na příští epizodu. Tak já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Tohle další díl z Kingdom. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.